Nejsou kovbojové, ne? Jo, to bez útikem, Petě naše. Tak počkej, to v těmě tady skoč. A mě si připravte pořádný věno. No. Ale hodně pořádný. To budou tancovat. Budou tancovat, nechli ty vlasy. To tam nebo není. To ještě není. On děti nevidím. Tam je taky někdo vzadu. No, to je taky vzadu.